Takže mi to vychází, že bude 6 dostojí, já rád 4 děti. Děti budou si uprostřed. Buď a jistě ona. Je to ona? Určitě. Buťaj svrátil v oblečení. 20 zase jede to dne na vodu, tak si toho važte, jo. Ahoj. Poslední dochovaný záběry. Jaký to bylo? Byl jsi pěknej. Máš tam natočený. Jo. Jsi tam natočený. Gratuluju. Asi už nechci ven. No, já už taky jdu. Tak čau. Jo.
No tak nám něco řekni. Počkej, já jsem chtěl vyfotit, ne natočit. No prosím tě, na fotce by si nebyl slyšet.